Dobrý den. Já si vás dovolím pozvat ke krátkému průletu od měsíce k naší zemi, od extenzivního obývání. D je v závorce, půjčil jsem si závorku od Kom Himmelblau, k intenzivnímu bytí. Taky jsem se vyzbrojil na svoji cestu posledními citacemi Václava Bělohradského. Ten první z nich je: v naší společnosti dochází ke vzájemnému potvrzení a legitimizaci našich chyb. Potom další: schopnost vyhnout se katastrofě tím, že dokážu změnit se v reakci na kritiku sebe sama. A potom další: v současnosti je obrovská nabídka soukromých světů, proto je potřeba zůstat ve světě veřejném. Myslím, že to jsou hlavní témata, která jsou tady v podstatě diskutována. A toto jsou slova, která k nám zaznívají zvenčí. Pak bych ještě rád se přesvědčil, že mám plnou nádrž. Tohle to je takzvaná Hubertova křivka, která vlastně dokumentuje spotřebu našich zásob a v poslední době se začíná přesně naplňovat jejich průběh a jak vidíte, tak Apollo 11 s plnou nádrží doletělo zpátky na Zemi a my se začínáme dostávat už vlastně za tu kulminaci a ta Hubertova křivka už jede směrem dolů. To znamená, že ty energie už moc není a budeme muset hledat jinde a jinou. Tady jsou ještě stopy, které jsme za sebou zanechali na měsíci a ty tam asi zůstanou ještě stovky let, protože na měsíci nefouká a zřejmě tam asi další Apollo nepřistane. Pak ještě bych tady uvedl další stopu, jako která tam je možná statisíce, miliony let, impact, který vlastně velmi dobře charakterizuje trošku naše území. A je na něm vidět to, jakou má pěknou klouzačku z těch krajních hor směrem k našemu středu, jako ke kterému každý týden směřujeme, když se vracíme ze svých chalup. Ještě bych chtěl říci, že v tomhletom území jsme nebyli po staletí sami. Byli jsme tady s Němci, byli jsme tady i z Cikány. Bohužel, nebo jinak, pár teček, těch 3,5 milionu lidí, kteří toto území spolu obývalo, je pryč. To 3,5 milionu říkám, protože se jedná o 30% lidí, kteří z tohoto regionu zmizeli a nechali nám tady vlastně svoje stavby, svoje území, svoji krajinu, a do které teda jsme se vraceli postupně během 50. a 60. let v podobě chalup. To je ta klouzačka, do které pravidelně jezdíme, a do které se zpětně vracíme a která v podstatě způsobuje to, že naše města jsou pravidelně prázdná a vlastně nežijí to, co by žít měla. Jestliže tady byla před chvílí fotka z 50. let, znamená to i to, že Praha byla v 50. letech ještě plná, než se vlastně celý majetek všech těch, co tuto území opustili, tak nebyl ještě dostatečně přerozdělen a krajina ještě fungovala ve své setrvačnosti. Domnívám se, že v současnosti jsme vlastně takovouhle šípkovou růženou, která v podstatě začíná v poslední době procitat, ale chybí paměť. Opravdu si nespomíná už, co v tom území bylo a nespomíná si ani na ty děje, jako které v tom území byly, a nemá vlastně na co navazovat a teďka dlouhodobě bude hledat. Tady vidíte, jak ta paměť vypadá jako stopa v té naší krajině. Severně Česko od hraniční čáry směrem na jih Rakousko. A vidíte, kolik informací je od té hraniční čáry směrem na jih a kolik informací je v té oblasti směrem na sever. Jedná se až 100 násobek, někdy i víc, ztráty detailů v té krajině, která je tady na té další straně protkana
cestama, božíma mukama, skupinama stromů a tak dále, a byly tam prostě děje, jako které nebyly rozvoraný a nebo nebyly zapomenutý. Tady je ještě fotka z roku 52, letecký snímek, jako kde je vidět, jak vlastně ten, ta česká krajina byla naklastrovaná a jakým způsobem vlastně ta paměť na těch přechodech z jednoho pozemku na druhý byla ještě zachovaná. Tady vidíte, jak vypadá ta krajina dnes. Jedná se o severní Čechy, kde neproběhla kolektivizace, protože nebylo co kolektivizovat a vlastně celé území obsadili tzv. Státní statky. To znamená, že v těch jizvách zůstala vlastně rozesetá krajina přírodní, jako která v podstatě jako znamená určitou dekultivaci toho bývalé kulturní krajiny. Ale nicméně ta paměť zde je, jako ta krajina má pořád svoje členění. Tady vidíte oblast Břeclavi, jižně snímek 52 Rakousko, severně od hranice je Česko. Informace v krajině je, monokulturní krajina není a poslední fotka Břeclav, kde je jasně vidět, že ta paměť směrem na jich se zachovává. Ten klaster a toto členění v té krajině i v sídle vlastně odpovídá ze své době a svému členění jako po celou řadu těch desetiletí a kontinuita je zachovaná. Na sever to vypadá takhle. Vnitřní město Břeclav s jasným barterem, současný pohled na Břeclav s rozbitým centrem a úplná změna měřítek, změna funkčních celků, monofunkčnost ve velkých blocích a nakonec to vypadá takhle. Absence člověka jako měřítka v krajině vede ke ztrátě měřítka v sídle. Dochází k rozpadu vnitřních hodnot sídla a vyloučení dějů ze scény města a krajiny. Vzdálenosti v krajině jsou definovány strojem. Tomu odpovídá množství a kvalita detailů naředěné informace v krajině. Původní tradiční typologie sídla v krajině se rozpadla, ztratil se význam hospodářského dvora, statku a usedlosti a tak dále. Ztratilo se centrum obce, význam kostela, náměstí a tak děje setkávání, není co prodávat, není co kde vyrobit. V místě se vyrábí monokultura, chybí místní produkt ke směně a identifikaci místa. Vše směřuje k indiferentnímu velkému centru. To je ta velká loď, která brázdí naši krajinu a v podstatě vynechává jakýkoliv detail a možnost zastavení. A tu současnou krajinu jsme schopni nejlépe teda projet na kole, protože těch informací je tam méně, než bychom mohli očekávat. Všechno, na co jsme si vzpomněli v současné době za posledních 20 let, už máme. Všichni máme svoje hračky, už nic dalšího nepotřebujeme. Naše představy, sny se konkretizovaly. Všechno je konkrétní a jasné. Člověka ale není vidět, smysly a emocemi se ji můžeme naučit vidět a vnímat každý. Duchovně intelektuální vnímání v podstatě genia loci místa, by mu mohli lidé s určitou zkušeností porozumět. Měli bychom to být my, architekti. To smyslově emocionální vnímání považuji za to vnímání, jako kterým kvantifikujeme a porovnáváme určité hodnoty. Jedná se o inženýrský přístup, nebo bych řekl spíš i laický, když teda přeženu, a duchovně intelektuální, které hledá opravdu vnitřní smysl a hodnotu místa. Člověk je konkrétním číslem systému, kterým se řídí legislativa a tak i stavebnictví. Chybí jeho abstrakce. Ztrácí se jeho obraz bytosti, který je podstatný pro návrh a pochopení místa. To je to, co bychom měli hledat. To, co tady stále citujeme, genia loci, ale musíme ho dokázat naplnit tím abstraktem člověka, ne číslem, jako který se stává tabulkovou hodnotou. Žádný poznatek není možný bez předcházejícího pochopení, které je závislé na vlastní kulturní zkušenosti. Bez ní zůstanou všechny informace v místě nepřístupné. To je to, co se domnívám, že nám trošku chybí. Nikdo se neptá na skutečnou tradici, ta buď je nebo není. Nikdy nemůže být formální. V tradici není místo pro nostalgii.
intenzivní bytí. Tady jsem si dovolil představit v podstatě v alpské krajině jedno údolí, Val di Lumnezia, které působili známí architekti, jako je Petr Cumthor a Antonio Caminada. A Petr Cumthor zde působil jako památkář, ať se to někomu líbí nebo ne. Antonio Caminada, švýcarský architekt, jeho práce v oblasti údolí Val Lumnezia. Mám doma knížku, která se jmenuje Vrin am Ende oder nur zu hinterst. Vrin na konci nebo je příliš vzadu. A definuje v podstatě dlouhodobou spolupráci starosty, architekta, lékaře, učitele a faráře jakožto hlavní fenomény pro tvorbu a kultivaci místa a možnost dohody této skupiny. Tak jak tady říkal pan architekt Plicka, jediná dohoda je možná pro tvorbu prostředí. Stabilice životních funkcí společenství a udržení komunikativnosti jsou vnitřní, komunikace společenství obce, identifikace a reprezentace a potom vnější, komunikace v kulturním povědomí, to je z turismu, tradici a produktech, které to místo dokáže nabídnout. V Čechách je bohužel architekt módní kreslič pro sebeprezentaci starosty voličům. Na 4 roky volebního období, krásné plány, ale žádná realizace. Realizuje se kanalizace, zámková dlažba, veřejné osvětlení a žádný vnitřní obsah. Tady je příklad analytické práce architekta Petra Cumthora v oblasti, který jsem si dovolil vystřihnout z jeho skript a v podstatě definuje skutečný návrh obce a stabilizaci místa. Pevné hranici sídla a jeho takzvané Ortsbild, což je, myslím, pojem, jako který nám v Čechách trošku chybí, který definuje obraz místa, ale ort je také vesnice. Je to vnější obraz, který je podstatný pro chápání a směrování informace jako k jeho příjemci, buď obyvateli nebo divákovi, nebo tomu, kdo do toho místa přichází. S vnitřní analýzou hranic, celku, jednotlivostí vnějších i vnitřních, podstatných architektonických prvků, jejich vyhodnocení pro společný prostor obce a jejich kultivace. Znova Ortsbild. Pevná hranice, definice, z čeho ten obraz sestává, kam se rozvíjí, jaké jsou hodnoty vnitřní, jaké jsou hodnoty, prosím, i v interiérech těch kterých objektů, co tvoří ten vnitřní veřejný prostor a jaké monumenty, německy řečeno, naším slovem přeloženo památky, to je trošku rozdíl. K tomu přidávají Němci Denkmal, skoro bych řekl vzpomeň si. Tady vidíte, jak vypadá Ortsbild, ten obraz místa, nebo spíš obraz obce, tak jak ho vnímáme my. Já bych ho vnímal jako obraz místa. Potom model obce kantonu Graubünden, cituji z Caminady, malé jsou stále menší a velké větší. Jsou malé pro všechno, co člověk dennodenně potřebuje. To znamená, že jsou ta místa tak malá, že není možné, aby se v nich uchytila vůbec funkce a aby ta místa dokázala přežít. Vlastně to je situace, jako když se ve Švýcarsku snaží to místo zachránit, stabilizovat a udržet v té krajině místo takové, jako které by hovořilo o kulturní krajině. Bohužel se domnívám, že tak, jak jsem ukázal na začátku, ta naše krajina je takzvaně, skoro bych řekl, dekultivovaná. V tom systému těch jednotlivých slupek té komunikace vnitřního sídla jsou různé vrstvy. Jedná se o vnitřní jednotlivou výrobní jednotku, hospodářství, další vnitřní správní funkce výrobní společenství, a potom další, třetí, funkce vesnického společenství, tesařství, pily, transport, lékař, kostel, základní škola, hospoda, knihovna, kulturní spolky a politická uskupení. To jsou vlastně spolky a prostředí, v kterém dochází k té dohodě. A potom vyšší regionální funkci, kam se chodí pro radu, zemědělská poradní centra, vyšší základní střední školství, rodinná pomoc a veřejná doprava. Intenzivní bytí je vázáno na skutečnou a stálou přítomnost člověka v krajině, i po smrti. To je, co jsme trošku vytěsnili. Tady vidíte na levé straně objekt takzvané Totenstube, což je objekt
štůbe, který by se dal přeložit stejně jako von štůbe, obytný prostor, ale smrti. Na té pravé straně vidíte, jakém detailu a hustotě, jako jsou umístěvané různé veřejné objekty v tak malé obci, jako je Vrin, a v jakém způsobem se podílejí potom na spolupůsobení a vytváření toho veřejného prostoru. V této oblasti je vidět, že jsou zde víceúčelový sál, obytný dům, úřad obce, stáje, obytný dům, Totenstube, dům společné vzpomínky na mrtvé, telefonní budka, stáje s jatkama, mlékárnou a sírárnou, dvojdům, stáje, rozšířené stáje, dům, tesařství, nástavba, dům a tak dále. To jsou v podstatě všechno funkce, jako které oživují a drží to společenství pohromadě, jako které dokáže v podstatě jako vnitřní energií spolu vytvářet další hodnoty, jako kterými se to místo dokáže prezentovat směrem ven a tak existovat. Protože dokáže touto komunikací, produktem a sebe definicí komunikovat s dalším celkem. Tady jsem ještě uvedl, jak vypadá vlastní Totenstube a vnitřní prostor v podstatě obytný, jako když se v podstatě rozmlouvá a vzpomíná ne v nostalgii, ale v podstatě o životě jako těch, kteří tady nejsou. Srovnání interiéru Totenstube a stávajícího nově navrženého současného rodinného domu, jako který je v té lokalitě navržen Antoniem Kaminádou. Tady vidíte místní jatka, mlékárna, sírárna, místní veřejná pila. To jsou všechno funkce, objekty, jako které stabilizují místo. Rozvoj původního typu soudobým jazykem, konstrukcí, detailem a novou typologií. Místní škola od architekta de Placese v nedaleké vesnici Vela, kterou jsme navštívili, a byli jsme až ohromeni, jaká důstojnost v takovém regionu, řeknu, zapadlém údolí, jako může být architektem vytvořena v místní škole. Místní škola, prostor auly a jeviště s velmi elegantní volbou materiálu a jeho použití. Začínám se dostávat do interiéru, protože se domnívám, že jak jsme tady o tom mluvili, interiér souvisí s exteriérem a exteriér jako s dalším vyšší slupkou veřejného prostoru. Ortsbild. Děkuju.